Dámy a pánové, scházíme se, jak jsem řekl už na úvodu, na třetím řádném sněmu. Naší straně jsou tedy 3 roky a kousek a změnilo se za tu dobu mnohé. Politický vývoj v naší zemi a v Evropě vůbec nám dává za pravdu a možná rychleji, než jsme čekali. Stát je zadluženější, ekonomika regulovanější, daně jsou vyšší. EU je stále v hlubším rozvratu. Změnilo se tedy mnohé, ale my jsme nemuseli měnit na našich politických zásadách ani čárku. I naše strana se změnila. Nezměnila se ovšem, pokud jde o naši filozofii a program. Změnila se, řekl bych, k lepšímu ve své připravenosti. Pokaždé, když přijedu na jednotlivá krajská setkání, tak vidím stále větší činorodost a větší odhodlanost našich členů a příznivců. Na ustavujícím sněmu v únoru 2009 jsem řekl, že nejdůležitější jsou myšlenky. Chtěl jsem tím tehdy říct, že nevadí, že začínáme od nuly, že nemáme peníze, na rozdíl od ostatních stran. Myslel jsem to tak, že když máme myšlenky, že nakonec uspějeme. Mnozí říkali, nemůžete zakládat stranu, když nemáte ulitých 100 milionů jako Kalousek přes Omnipol, nebo říkali, nemůžete zakládat stranu, když nemáte 100 milionů jako pan Bárta ze zakázek pro pražskou radnici. Mnozí si mysleli, že snad přeci jen mám ulité nějaké 100 miliony, když zakládám stranu, a čekali, kdy je vytáhnu. Fakt je nemám. Ne, my vzkazujeme svojí existencí všem, že politické strany nemusí být jen hříčkou zájmových skupin, pseudopodnikatelů přisátých na státní výhody a jejich krycích politických tváří. Ne všechno se dá koupit za peníze. My jsme dokázali společně za 3 roky vybudovat stranu, která je stabilní, rostoucí a je jedinečná v mnoha ohledech. Počet členů i příznivců trvale roste. K dnešku nás je 463 členů a 751 příznivců, tedy celkem 1214 lidí, což je asi o 60% více než na sněmu loni. Jsme připraveni účastnit se hrdě a samostatně všech voleb. A jsme také připraveni sesbírat potřebných 50 000 podpisů, abychom měli svého kandidáta na prezidenta republiky. Díky tomu, že máme odhodlané členy a příznivce, tak to samozřejmě dokážeme. Slovy jednoho klasika bychom mohli ostatním politickým konkurentům vzkázat, kdo z vás to má. Přesvědčení a myšlenky si za peníze nekoupíte. Já mám nyní radost, že můžu oznámit, že naši příznivci a členové rozhodli při účasti přes 400 hlasujících s více než 80% podporou, že budeme mít kandidáta na prezidenta a že jim bude Ladislav Jakl. Udělejme... bude hostem našeho sněmu v té části, kdy budeme mít vystoupení hostů. A udělejme tedy nyní společně všechno pro to, aby náš kandidát uspěl. Naše strana funguje, řekl bych, efektivně s minimálními náklady. Naše infrastruktura vlastně vzrůstá spontánně zdola. Nikdo neobjednal e-shop, nikdo neobjednal petici proti SM, nikdo neobjednal krajské weby, nikdo neobjednal, že se věc bude natáčet na video a že dokonce bude přenášena online těm našim členům, kteří se nemůžou dnešního sněmu zúčastnit. Nikdo neobjednal, aby se dělali v obcích nástěnky, kde můžeme sdělovat naše názory a
že naši členové, předsedové krajských sdružení, lídři iniciativně schánějí další prostory, banery a tak dále. Naše strana roste pevně zdola, pozvolna a ze zdravých základů. A tohle nemá ani Babiš, ani Bobošíková, ani Paroubek. A nemá to samozřejmě ani ODS. Vlastně můžeme říct, že naše strana je živoucím příkladem toho, co Friedrich Hayek nazýval spontánním řádem. Řečeno s Ludwigem Misesem, my nejsme výsledkem human design, lidského záměru, my jsme výsledkem toho human action, lidského spontánního konání. A v tom je naše strana svobodných občanů, řekl bych, absolutně unikátní mezi politickými stranami. V letošním roce, jeden měsíc za druhým, jsme zmiňováni, na rozdíl od předchozích let, v průzkumech veřejného mínění, které podporují to, že naše strana má rostoucí podporu u veřejnosti. U agentury Faktum Millennio se pohybuje v těch posledních měsících mezi 3 a 4%, což je přibližování se té naší první metě 5% voličů, abychom se dostali do parlamentu. My samozřejmě bereme všechny tyto průzkumy s rezervou. Kde kdo říká, že průzkumům se nedá věřit a kdo jak, že je ovlivňuje. Mám ale pro vás jedno tajemství. Ty průzkumy jsme si nekoupili. A upřímně řečeno, já se vůbec nedivím, že podpora straně svobodných občanů roste. Vlastně, když se nad tím zamyslíme, tak to ani nemůže být jinak. Já vám děkuji za pozornost a v závěrečné větě bych vás poprosil, abyste schválili tu suchou výroční zprávu za rok 2011, kterou jsem si v tomto uvedení dovolil rozšířit i o pár věcí, které se děly v roce letošním. Děkuji za pozornost. Já jsem samozřejmě připraven odpovídat na případné námitky k té zprávě samotné.